U poutázce jsem vás zval na Daniela Kroba, tak tady ho máme. Daniel Krob, muzikant, textář. Co ty seš ještě, Dani, dál? Modelář. Já metadýlka, veliký letadla, 3metrový. Takhle velký? Obrovský, obrovský letadla. A jezdím na závody s nima. A děláš je benzíňáky? Benzíňáky. Takovýhle vrtule tam jsou. Tu muziku děláš od kterého roku? 1978? Zhruba tak, no. Spíš, no, 12-13 let, no. Od 12-13 let jsem začal brnkat. Ale já jsem chodil do Lidovky už dřív, já jsem chodil už od první třídy, takže, ale to nepočítám jako hudbu, to počítám jako, že jsem se učil. Jasně, první skupina. První skupina, folková skupina. Hmm. Tak já, to byla první folková skupina v Domažlicích na Vojně v roce 85. Jmenovali jsme se Duo CS, protože já jsem byl jako ten Čech a ten druhý kytarista byl jako Slovák. Takže CS. A jezdili jsme po portách a po akcích. Původně si to potom teda z Duo CS nechal a začal se věnovat beatu. Já jsem přišel z Vojny, to mi tehdejší manželka řekla, že už se mnou nechce bejt, že už se našla jinýho borce a já jsem najednou byl jakoby volnej, takže jsem najednou udělal takový jakoby konkurs do kapely Ferat, když zrovna kytarista odcházel na Vojnu. Takže my jsme se jako prohodili. Takže jsem vlastně začal dělat Big Beat. Ferrad je hodně známý na Západočesku, stále poslouchaný. No. Přeci jenom víc poslouchaný je Arakain. Hmm. Takže ty a Arakain. Tak já jsem hrál ve Ferratu v podstatě 3 roky řádově a pak jsme hráli jednou na Barče v Praze, takový vánoční koncert a přišli tam z Arakainu se podívat muzikanti a tehdy odcházel kytarista Mirek Mach k Imrichovi do Abraxasu a najednou prostě byl Arakain bez kytaristy a tak mě tam oslovili, jestli bych si s nima nechtěl zahrát a nějak jsem do toho šel. Teda jako nevěděl jsem, do čeho jdu, protože jako bylo to krok z Plzně do Prahy a bylo to vlastně taky jako bylo takový rozhodnutí, že jsem do té doby dělal muziku amatérsky a chodil jsem do práce. A najednou ten Arakain bylo v podstatě profesionální zaměstnání, kde jsem dostal do občanky razítko. Ne zasloužilý umělec, ale umělec na volné noze. Já jsem tam vlastně nastoupil v roce 88, někdy na jaře. Učil jsem se ty písničky, protože Mirek Mach odcházel, takže jsem se to po něm učil. A už jsem natáčel ty první singly a už se vlastně připravovala deska, která se pak natáčela u Petra Jandy. To byla deska Trash the Trash. A tu jsem pak natáčel, už si nepamatuju, bylo to někdy v létě, v 88. A potom přišel rok 89 a v půlce roku 89 jsme už pomalinku zakládali kapelu Crayson. Takže jsem byl v Arakainu v podstatě 2 roky. S Láďou Křížkem si se seznámil teda jak? Tak my jsme se znali už jako z koncertů, že my jsme měli plno společných koncertů Vitaci, společných koncertů s Citronem, plno koncertů. Vždycky to byly tehdy byly takový velký festiáky, kdy hráli Titanic, Arakain, Citron a tak. Takže ty muzikanti těch moc nebylo v té době, jako dneska je hodně kapel. V té době hrálo relativně málo kapel, takže my jsme se všichni znali. Dělal jsem, Choking Hazard. Jako nebylo toho moc, byl to Choking Hazard a pak nějaký bakaláře jsem ještě dělal. No, a Choking Hazard, tak to bylo docela zajímavý, protože to my se známe s Markem Dobešem, který je režisér, už jako hodně dlouho a jednoho dne, on totiž ten film vznikal velmi tak jako výbuch sopky. Jo. Spontánně. No, hodně spontánně. Jo. Tam se třeba prostě, já jsem mu sehnal tady, jak je ta křižovatka, když se jede z Plzně nahoru na Chomutov, tak je taková křižovatka, tam je takový ten, tam jsou ty trpaslíci a tam je takový kulatý, velký motorest.
A ten Motorest, ten já jsem mu sehnal jako lokaci, že se tam natáčelo. Tam jezdil ten tank a tak. On mě nejdřív měl jako takovýho lokátora, jo, jako, že prostě na lokace, že jsem mu scháněl. A říkal, no s tou hudbou, já to nějak vymyslím, já to tam nějak nastřihám. On si myslel, že bude dělat, že veme písničky hotový, kapely a že to tam prostě nafláká. Ale ono najednou to nešlo. To ani nejde. No ale on si myslel, no, že to půjde. On, jako, on chtěl ušetřit, protože všem nabídnul, že všichni to dělali za korunu. Hmm. Jo. No a najednou prostě mi volal a říkal, hele, ono to jako nejde. Ono, my potřebujeme tady třeba, to nejde. A teď mi potřebujeme něco na rytmus a to. Tak mu říkám, tak přijeď. Vzal i Štěpána Kopřivu, jako toho svého kamaráda, co dělal scénář. A přijeli někdy ve 3 ráno z natáčení ke mně. A tam jsme začali ty melodie, oni začali pouštět ty záběry, začali jsme to dělat. Začali jsme vlastně dělat muziku do filmu. A pak zase já jsem dělal nějakou muziku a říkám, ale tady potřeba bys to nějak zkrátil. Tak on něco zase vystřih. No, takhle to vzniklo. Na tuhle tu desku je v podstatě jenom jeden klip. Ten dělal Pája Junek. Ten dělal Pája Junek, no. Ten je skvělej. Ten skladba. Pája. Pája je výborný. Skladba je ta Královská čest. Královská čest. No. To jsi měl ze své vlastní hlavy, nebo s tím Pája přišel? Že on Pája s tím přišel. No. Ne, víš co, my jsme se domluvili, říkám, hele, chtěl bych natočit klip, poslal jsem mu písničku, říkám, něco, jestli ti něco napadne, protože je vždycky dobrý, když ten režisér to slyší poprvé a není ovlivněný tím, jakoby tím, co ten autor té písničky chce. Jo, že on teď to poslechne, má čistou hlavu a řekne, hele, tam by se mi líbilo to a to. A je to jako novej, to je novej vlastně čin, to je, novej auto. A on si ho poslech a říká, člověče, no, já bych tam viděl tu bitvu. No. Říkám, tak jo. Co se do krve říznou, pak soudný den spojí armádu silnou. Prostý se naplní, zvedám čistý štít, nový řád je poselství. Kdyby někdo náhodou teda sklatov chtěl, tak Daniela Kroba pozve, najde si ho na stránkách. danielkrob.cz A nebo napíše Alanovi, ten se s Danielem spojí. A není problém, aby telefonem, jasně, že telefonem, jako e-mailům už nevěřím. Takže může zahrát v košili, může zahrát v KDčku prostě, anebo na volném prostranství, na náměstí. Daniel Krob, šahmat. A rok koně.